Sráč sami je umělkyně, která vlastně v roce 89, v době, kdy bylo 20 let a vlastně se proměňoval režim z totalitního na, v rámci možností na demokratický, tak se snažila nějakým způsobem formulovat tu svoji uměleckou a vlastně i životní koncepci, kterou pracovně nazvala Vize pro novou kulturu a její místo. Na principech té Vize pro novou kulturu a její místo funguje ta její umělecká i, řekněme, osobní práce nebo ten všední život, který je v jejím případě od té umělecké práce neoddělitelný. Velká část je shrnutá tady v té knize práce, která shrnuje činnost Galerie Sam 83. Mimo tu vizuální tvorbu napsala tři knihy, jednu z nich je třeba Kuniba Mára věci třikrát, jedna je Strach mého muže, kterou vydalo loni Rubato. Pro dnešek si připravila na základě Dariny iniciativy přednášku, která se týká ženských spolků. Tak já se pokusím všechno, co vám budu říkat, komprimovat ještě víc, než to dělám standardně, aby jsme to stihli projít. Nejen ženské spolky, nepředpokládaná realita. Až v posledních 100 letech se můžeme bavit o nějaké velké ženské angažovanosti. Ne, že by do té doby neexistovalo to, že se ženy setkávají a nějakým způsobem společně pracují nebo o něco pečují, ale nějaké jako základy, které byly obecně společensky přijaté, tak vznikly přibližně před 100 lety. Muži nepředpokládali, že se budeme až tímto způsobem angažovat až do té formy, kterou vlastně vidíme dneska. Ve 30. letech vznikaly fakt svobodné ženské spolky, tak po druhé světové válce a především pak v 50. letech došlo k úplnému jako uzavření vnímání ženy a ty ženy byly spíše připuštěné k tomu aktivnímu politickému dění. Jedním tím experimentem bylo, že v několika českých vesnicích se rozhodlo, že měsíc v roce vystřídají vedení národních výborů ženy. Že oni sice připustili, že ženy budou vést ty obce, ale dali jim na to měsíc. Ta žena v tom měsíčním období byla schopná vykonat pouze to, co v tom měsíčním období je možné vykonat. Je to vlastně mýtus, že žena není tak odvážná. Myslím si, že historicky je potvrzený už dneska, že ta její odvaha je často větší. Žena není odvážná k boji, ona je odvážná k míru, což je mnohem silnější a větší princip odvahy. Patriarchát je mnohem obsáhlejší skutečností, než jít vládou mužů nad ženami. Ona to taky v tomto případě pro ní představovala také vláda mužů nad muži, což je vlastně otázka, která do té doby, nebo mně přijde asi nejpokrokovější z těch myšlenek v té době. Ona říká, že vícerozměrným sociálně kulturním systémem pyramidou podřízení a vykořisťování, ve kterém posláze několik mužů má moc nad jinými muži, ženami, dětmi, otrokyněmi, otroky a lidmi kolonizovanými. Jo? A to si myslím, že je základní myšlenka, s kterou ta Fiorenza vlastně pracovala. Nicméně ještě napsala velice krásný text a já jenom malinký verš, vlastně modlitbu. A ta modlitba je: Bože, učinili jsme tě modlou, Bože, učinili jsme tě mužem, Bože, učinili jsme muže Bohem, odpusť nám naši vinu. Já jsem jenom chtěla dojít k tomu, že vlastně váš spolek má mnoho možností a už historicky máte na co jako navazovat. Máte úplně otevřený to pole a to, jakým způsobem vy se k tomu postavíte, jo, tak to je to přijetí té osobní zodpovědnosti za ten stav věcí, za všechno, co se v té společnosti děje. Já jsem tady uvedla takový tři příklady, co všechno jako jsme schopni tolerovat a co všechno jsme schopni kritizovat. Tohle je asi 11 let starý snímek, jestli chcete malinký kousíček vám pustit. Nemluvte furt o tom domově. Ne. Hopla! Ty zlobná kuchla. Tak si mějte krásně. Zdar lásko. Chceš pusu? Jo. Nosmíš se mi pasit, jak ty zašlápnu. A teď to pěkně normálně nasekej nějak. Jo, tak já to... Ten kraj, tak ti to půjde. Ty dáme pryč. Jo, dej tam, nebo jsi měs, co chceš. Na příkladu vlastně mýho nejmladšího dítěte Nikolky, která se nikdy nestala právně volným dítětem, tak jsme jenom ukazovali ty způsoby jejího pobytu a toho, kde ona se musela ve svém dětském věku nalézat. Thank you.
Já mám konflikt se sociální pracovnicí, ale s cigošima nakladně určitě ne. Jo. Takže já jednoznačně tvrdím, že u té osobní zodpovědnosti to začíná a nemůže být ta osobní zodpovědnost vždy. Protože to říkáte strašně jako hezky, jo? Že jako je důležitý o tom mluvit. Jo? Ale my už jsme toho tolik řekli a já mám pocit, že tak málo udělali. Když teď chcete, aby společnost byla tolerantní k tomu, že vy máte malé děti, jo, buďte prosím stejně tolerantní, až vám bude mnohem více, už nebude vaším zájmem vůbec nic, co je spojeno s malými dětmi. Buďte naprosto stejně tolerantní, tak jako tu toleranci vyžadujete teď. A to už je ta otázka toho přijetí té odpovědnosti na samém začátku toho vyžadování, protože to vyžadování by mělo vzbuzovat ne uspokojování vaší potřeby, ale mělo by to být spojeno s tou budoucí odpovědností. Oh, my God.